Stalo se to, co jsem ve skrytu duše nečekal. Fantom 2305 zmizel nad těmi stromy, neznámo kam. A teď, co budeme dělat? Zahrajeme si na hru Najdi si svého fantoma. A protože na mém Fantomovi 2 je instalován GPS lokátor T300, tak se musíme přesvědčit o tom, jak je přesný ve volné přírodě. Dneska nám ten fantom ještě jako takhle neuletěl, protože máme tady figuranta, který ho za malou chvíli vezme a půjde s ním na neznámé místo, tady v lese, tam ho umístí, dá mi echo, bude třeba 100-150 metrů daleko a já si zapnu sledování na notebooku, kde mám aplikaci přímo od T-Mobile a budu se snažit to místo lokalizovat. Najít podmínky jsou stížené, páč je tma, to ještě, ale jak vidíte, tady mám svou svítící kšiltovku, která mi usnadní pohyb v tmavém lese. A uvidíme, jaký distance budeme mít od toho skutečného místa nálezu, teda pokud se mě to podaří nalézt. Tady na kšiltu už mě za chvilku poběží GoPro záznam, který bude snímat celou tu akci z této pozice. A vy budete sledovat tou druhou kamerou vlastně aktuální pozici nebo co se děje na té obrazovce toho mého notebooku, protože když jdeme létat, tak máme zaprvé plně nabitý notebook, plně nabitý mobil, aby jsme mohli sledovat kompasem svůj směr a případně ty dva body, jak se k sobě blíží. Takže za malou chvíli už kolega teďka odejde a už to bude jenom na mě, až mě oznámí za pár minut, tak si spustím aplikaci a jdeme ho zkusit najít. Tak. Nyní můj figurant už v podstatě jakoby simuluje pohyb toho koptera. Já doufám, že kamera GoPro to snímá. Já pro všechny případy to ještě vezmu na externí kameru. Takže já si teďka položím jaksi ten notebook na zem. V podstatě pohyb toho koptera. Mám zapnuté intenzivní sledování a tím pádem se mě aktuální pole zobrazuje každých zhruba 5 vteřin. Ano, teď se kolega s tím kopterem pohybuje v tom kurzu, který nám jakoby uletěl, zhruba tady kolem té silnice. Kolega má trochu strach a tak do hustého lesa radši samozřejmě nezachází. Nicméně nás zajímá ta přesnost, ne teďka zrovna zhruba, jako, že nemusí chodit nějak hodně hluboko. Moji aktuální polohu, ano, a když to srovnáte s tou mapou od T-Mobile, tak kolega je někde tady u té silnice zhruba 100 metrů daleko, jo. Ještě to vezmeme na tuhle kameru. Já doufám, že GoPro to vezme lépe. Takže v téhle chvíli víme, že máme jít tímto směrem. Pokud by to bylo v nějakém pustějším terénu, tak v té chvíli bych si spustil aplikaci Kompas. Ano, zase vám to takhle ukážu. Srovnal bych si, kde je sever a kde je jih. A podle této aplikace bych se potom vlastně podle těch dvou bodů řekl, ano, mám jít tímto směrem. Takže teďka jdeme teda zhruba tímto směrem. Já si tady ještě zapnu mapy CZ, abych věděl svou aktuální polohu. A teď už to budu zkoušet točit opravdu spíš na to GoPro, ano? OK. Takže pro tuto misi si sebou beru v podstatě baťoch. A telefonem, na kterém budu mít mou aktuální polohu a tady s notebookem v ruce jdeme zkusit najít uletlého. Diody svítí velice krásně a já si teoreticky můžu svítit i tím notebookem. Tak. Takže kolega je někde u silnice, fajn. Tak kolega mi napsal zprávu, že už můžu, já mu napíšu, že už jdu. Stíženo tím, že nám kopter spadl, jak se říká, v noci, ano. Což je v podstatě další problém, což se reálně může stát. A právě proto ta simulace probíhá právě za těchto stížených podmínek, ano. A další věcí je ještě také internetové připojení, protože pokud bude
poměrně pomalé to připojení, tak nám bude samozřejmě to zobrazování se zobrazovat poněkud později nebo se zpožděním. Nicméně tady jsme blízko Brna, kde to 3Gčko v podstatě jakoby je. No a já vidím tady, že je to zhruba před tou odbočkou tady, takže stále ještě jsem dost daleko. Kolega šel tady po silnici. Čistě teoreticky tady by to někde mohlo být. Možná ještě kousek. Já tady nevidím detailně ten terén. Přiblížit si to už nemůžu. Ale tady je takový patníček. Tak já vezmu ten patník jako výchozí bod a nyní si na něho zkusím zazvonit. Já bych řekl, že už si možná dal daleko. Nic, jdeme volat. Takže teďka snad uvidí na displeji, jak budu volat Fantoma. Volám ho. Slyším ho. Je tam tím směrem. Slyším ho. Slyšíte ho? Takže pozor, vážení. Nechám ho zvonit. A, mám ho. Haha, tady zvoní frajer. Takže jsme se felili jenom o kousíček. Tady je náš Fantom. A vidíte, že lokátor svítí. GPS signál byl přesný a ještě když se podíváme na to místo, já už to teďka vypnu, ať nám to tady nezvoní. Nože, vyzvánění vypneme. Tak a teď se podíváme na skutečnou polohu naši a na polohu toho zařízení. Doufám, že se kolega nestratil. Takže, tady vidíte mou aktuální polohu na mobilním telefonu. A potom tady máte polohu toho přístroje. Když se podíváme, že leží tady někde vedle silnice a podíváme se, že silnice je zrovna tady, lajna, ano, vidíte to, tak, doufám, že to je vidět, když tak to ještě natočíme radši na externí kameru pozdějc, tak v podstatě od té krajnice, jo, tady je kolega, od té krajnice je to zhruba, já nevím, 2 metry, do 3 metrů je v tomto případě rozdíl, ano. Našel jsem ho tak, že jsem šel vlastně k tomu bodu a pak jsem si ho začal prozvánět a vidíte, že zvonění bylo dosti hlasité, takže v této chvíli ta přesnost je vynikající ve volném terénu. Možná v nějakém skalnatém prostoru by to bylo horší, ale myslím si, že každopádně se na to dá. Takže, aby jsme to trošku zhrnuli, ten dnešní večerní test a ne najdete si svého Fantoma, tak jsme demonstrovali, že nám jakoby ulétl tady nějakých, já nevím, plásnu 200 metrů a v podstatě já jsem měl tady na mém Fantomovi zapnuté intenzivní sledování v této aplikaci, kterou poskytuje přímo T-Mobile, je zdarma k tomu lokátoru T300, který vám takhle tady nasvítím, ano, teď už ho mám samozřejmě vyplý, takže já jsem na něm měl zapnuto intenzivní sledování a v podstatě tady na mobilním telefonu jsem si stál aplikací mapy.cz, který mě ukazuje moji aktuální polohu velmi přesně, to jsem já, a když jsem viděl, že ten Fantom se nachází tady je poslední zápis, ano, tak jsem potom vlastně po té čáře šel, no a zhruba, pardon, kde to zaslo, a zhruba jsem si odhadl, v jaké vzdálenosti je to od té křižovatky. Tady to vidíte krásně, křižovatka. No a jakmile jsem byl zhruba v té úrovni, tak jsem udělal to,
že jsem ani nepoužil kompas, ten použiju až ve volném terénu. A úplně jednoduše jsem si zavolal na ten lokátor, on mi začal vyzvánět a já už z dálky jsem ho krásně slyšel, což bylo super. A pak už jsem šel jenom po tom zvuku, měl jsem to dneska štěstí, že tím, že byla úplná tma, svítil jsem si vlastně tady tou montážní kšiltovkou, jak vidíte, to je úplně perfektní věc, krásně je to vidět, takže jsem ho nalezl v podstatě velice lehce. A všechno teda snímala ještě kamera GoPro, snad tam něco bude. Z toho vyplývá, že v tom volném terénu, ano, tady v takovém otevřeném, a myslím si, že i v lese, ta přesnost byla v podstatě do 3 metrů. Ano, byl jsem na silnici a ležel v příkopu, který byl, já nevím, 3 metry od silnice. Takže v tom případě tady nelže ten technický údaj, že v GPS na volném terénu je přesnost do 10 metrů. Perfektní. Samozřejmě, čím víc satelitů máte a více otevřený prostor máte, zvětšuje se vám možnost toho nalezení. A co ještě, pane kolego? Přisvít to trošku. Toto? Ano. Dobrý. Jo, to je kvůli mému osvícení, ne jako svatozář, ale abych byl lépe vidět, když s vámi komunikuju. Takže tady tento test ukázal, že teoreticky, když se stane taková nehoda, je to dohledatelné a máte pravděpodobnost poměrně velkou, když začnete jednat hned. Proto když já třeba budu létat nějaké ty vyšší lety, je vždycky dobré mít nabitý telefon s nějakou tou aplikací, kde se zobrazuje vaše poloha, musíte mít ale Android a samozřejmě GPS, ano. A potom přirozeně nějaký třeba další sledovací zařízení, jako třeba Ultrabook s tou aplikací, která vám pravoplatně ukazuje tu polohu toho koptera, jo? Nebo toho z té ztracené věci. K tomu asi dneska všechno, test proběhl úspěšně a já vám můžu jenom říct, že to ještě zkusíme v zástavbě, prostě někde na sídlišti, jak to bude přesné, a potom bychom to zkusili i na GPS přímo někde v domě, ale tam se obávám, že už bych to těžko našel, protože tam je odchylka až do 500 metrů. Takže děkuju Vaškovi za spolupráci a snad jsem některým dodal trošku víc takové té pozitivní a optimistické nálady a že si to pořídíte na ty svoje letadla, nemusí to být jenom kopter, protože se vám opravdu může to stát, to, co jsme nasimulovali, a zvýšil se vám tak v podstatě jakoby ta šance opravdu to nalézt. Takže to je pro dnes všechno a dobrou noc!